23. března 1918, přesně ve 4:40, se na nebi nad Saint Quentinem objevila bílá raketa. Byl to pokyn k palbě pro více než 10 000 německých děl a minometů. V zákopech čekalo přes milion německých vojáků, připravených vyrazit do akce. Začala Ludendorffova ofenziva, známá také jako Kaiserschlacht, čili Císařova bitva. Měla se stát bodem zvratu v první světové válce. Měřítko, v jakém byl samotný útok veden, nemělo v historii válek obdoby. Do večera prvního dne byl počet obětí vyšší než jakéhokoliv jiného dne první světové války. Krev a ocel. Ludendorffova ofenziva. Cílem německé akce, kterou připravil generál Ludendorff, byla definitivní porážka vojsk dohody prolomením čtyřleté strnulosti zákopové války. Němci doufali, že využijí momentu překvapení a oddělí od sebe rychlým útokem francouzská a britská vojska. Následně donutí Brity ke stažení z kontinentu a dosáhnou konečného vítězství. Od konce roku 1917 byl Ludendorff přesvědčen, že Němci válku prohrají, pokud nesoustředí všechny síly k rozhodující bitvě, která jim přinese vítězství. Cokoliv jiného by směřovalo k odchodu vlastních spojenců a k vítězství nepřítele, jenž měl velkou převahu v lidech i materiálu. V roce 1918 bylo jasné, že Němci nejsou schopni vydržet další rok obranné války, jež od osudné bitvy u Verdénu od roku 1916 stále více vyčerpávala jejich zdroje. Jejich útok proto sázel vše na jednu kartu. Buď zvítězí, nebo vyčerpají poslední zálohy. Dle mého názoru šlo jednoznačně o obrovské riziko. Ostatně německé vrchní velení riskovalo po celou dobu války, porušilo neutralitu Belgie a čekalo, že Velká Británie nebude reagovat. Realizovalo Schlieffenův plán a doufalo, že zničí jednu z největších armád světa za 40 dnů. Zahájilo neomezenou ponorkovou válku a věřilo, že zlomí Brity před příchodem Američanů. Největším riskem byla ovšem právě ofenziva na jaře 1918. Němci doufali, že prolomí patovou situaci zákopové války, což se za tři roky bojů nepovedlo ani Francouzům, ani Britům. Bylo to obrovské riziko. Předchozích 40 měsíců bojů nesmírně vyčerpalo všechny válčící strany. Mlýnek na maso u Verdénu, hrůzy na Somě a u Passchendaele ubrali Němcům hodně z nabubřelého sebevědomí válečného roku 1914. Bez ohledu na vlekoucí se problémy, měli však Němci počátkem roku 1918 jistý důvod k optimismu. Rusko, které opanovali bolševici, v březnu 1918 definitivně ukončilo válečné akce a Němci již nebyli nuceni vést materiálně náročný boj na dvou hlavních válčištích. Osud se na ně usmál už na konci roku 1917 u Caporetta, kde byli poraženi a na několik měsíců v podstatě vyřazeni z boje Italové. Navíc francouzská armáda na jihu západoevropského válčiště stále procházela krizí, kterou vyvolal Verdun. Její bojeschopnost se velmi snížila. Vojenské vzpoury zasáhly v létě 1917 asi polovinu divizí a francouzští vojáci prostě odmítali dále vést útočné akce. Útoky roku 1917 tak realizovali hlavně Britové. Výsledkem byla třetí bitva u Ypres, známá také jako bitva u Passchendaele. Ta se stala legendární svými hrůzami. Tříměsíční útočné akce vedené v nekonečném bahně nepřinesly žádný zisk, ale ztráty byly obrovské.
Na konci roku utrpěli spojenci porážku, která otřásla jejich morálkou. Němci dobili zpět území, o něž přišli v listopadu v prostoru Cambrai. Bez ohledu na obrovské ztráty roku 1917 držely obě strany takřka stejná postavení jako před rokem, když se Němci stáhli do pevných obranných pozic na Hindenburgově linii. Vývoj také určovaly dvě další okolnosti. Vytváření konvojů zlomilo nadvládu německých ponorek v Atlantiku a Britové si mohli oddechnout. Německé ponorky nyní ale napadaly americké obchodní lodě a Spojené státy, které již ztratily trpělivost, vstoupily do války. Tento vývoj byl naprosto zásadní. Zničující válka pokračovala a obě strany se snažily navzájem zcela vyčerpat. Americká podpora však dodávala dohodě obrovskou převahu. Generál Ludendorff věděl, že jedinou šancí na úspěch je porážka spojenců ještě před vyloděním amerických vojsk do Francie. Německý velký generální štáb proto celou zimu připravoval plány, jež měly být realizovány na jaře 1918, ještě před příchodem Američanů. Bylo rozhodnuto zaútočit na Brity, oddělit je od Francouzů a tím přivodit Francii definitivní porážku. Byly vypracovány taktické postupy a začal intenzivní výcvik. Z východoevropského válčiště byly staženy tisíce vojáků. Německé vojenské myšlení bylo bytostně založené na útočné strategii. Když zahajovali válku v roce 1914, měli v plánu zvítězit do 39 dnů. A k tomuto plánu se generál Ludendorff v roce 1918 vrátil. Chtěl zvítězit jediným rozhodujícím úderem. Pochopil, že protivník má mnohem větší lidské i materiální zdroje a proto vsadil vše na jednu bitvu. Klíčový byl výběr jejího místa. Němci museli udeřit tam, kde byli nejvíce schopni získat převahu. Měli za to, že nejlepší bude zaútočit na styku britských a francouzských vojsk a tím je rozdělit. Předpokládali, že Francouzi budou ustupovat k Paříži, aby ji bránili. Britové se měli stáhnout k přístavům u břehu La Manche. Byli přesvědčeni, že v takové situaci Francie konečně kapituluje. Spuštění riskantní operace bylo jako rozhodující hod kostkami. Nicméně německé vrchní velení pevně věřilo v úspěch. Dne 23. ledna 1918 byl císař Vilém II. Seznámen s operací Michael, která byla posléze přejmenována na jeho počest Císařova bitva, jinak též Ludendorffova ofenziva. Hlavním velitelem Britů, proti nímž měl směřovat hlavní úder, byl maršál Douglas Haig. Byl to realista stejně jako premiér Lloyd George. Již v prosinci 1917 oznámil britským politikům, že na jaře musí očekávat silný nepřátelský útok. O rozporech mezi Haigem a Lloydem Georgem se stále mnoho píše. Ale fakt je ten, že na samotný průběh války větší význam neměli. Když Lloyd George přejímal v prosinci 1916 úřad premiéra, byla již většina klíčových rozhodnutí učiněna. Britové byli do války aktivně zapojeni na nejrůznějších bojištích. Vyslali své expediční síly na pomoc Francouzům, zahájili a skončili své akce u Gallipoli, dosáhli úspěchu v bojích u Soluně a v Mezopotámii. Lloyd George chtěl sice dosáhnout jistých změn, ale jeho možnosti byly velmi omezené. Haigův vztah s Lloydem Georgem neměl ve skutečnosti na samotné britské vojáky žádný velký vliv. Ti se totiž po celou válku o politiku prakticky nezajímali. Jinak se ovšem chovalo hlavní velení. A roku 1918 zvláště maršál Haig.
Krátce předtím ho premiér Lloyd George urazil. A Haigova nedůvěra vůči němu hraničila s posedlostí. Dá se říci, že rovněž Lloyd George Haiga nesnášel a byl chorobně přesvědčen o jeho nekompetentnosti. Očekávanému německému útoku měli čelit dva velitelé. Prvním byl generál Hubert Goff, jehož pátá armáda bránila úsek o šířce 70 kilometrů na britském pravém křídle. A druhým byl generál Julian Byng, velitel třetí armády, která bránila úsek o šířce 50 kilometrů u Arasu, kde se nacházel zranitelný fleskierský výběžek. Oba generálové prosazovali vedení hluboké obrany. Připravili tři obranné linie. První linie byla předsunutá a tvořily ji jednotlivé uzly odporu doplněné spojovacími zákopy. Tady měli spojenci zdržet útok Němců nejméně dva dny, tím je zpomalit. Obránci této zóny si byli vědomi, že jsou prakticky obětováni. Rozhodující boje však spojenci předpokládali na druhé, tedy hlavní obranné linii. Tu obsadili silnými jednotkami a mohutným dělostřelectvem. Třetí obranná linie se pak měla nacházet v týlu. Na ní měl být nepřítel zadržen v případě, že na hlavní linii uspěje. Z důvodu nedostatku času a lidí nebyly však práce v týlu dokončeny. Takže třetí obranná linie prakticky neexistovala. Ještě horší však bylo, že britská pátá armáda převzala svůj obranný úsek od Francouzů v naprosto dezolátním stavu. Britská vojska navíc procházela nutnou reorganizací. Do Francie přicházelo méně posil. Proto musel být zrušen každý čtvrtý pěší prapor, aby mohl doplnit zbývající. Jinými slovy to znamenalo, že úsek držený dříve čtyřmi prapory bránili nyní prapory tři. Němci měli naproti tomu vojáků dostatek. Ludendorff svěřil útok třem armádám, v jejich čele stála velitelská elita. Skupina armád prince Ruprechta byla tvořena druhou armádou, již velel hrdina od Cambrai, generál von der Marwitz. Jejím severním sousedem byla 17. armáda. Té velel generál von Below, vítěz od Caporetta. Na jihu se nacházela armáda ze sestavy prince Viléma, které velel generál von Hutýr, jenž porazil Rusy v bojích o Rigu. Mezi německými jednotkami bojujícími na východě a na západě byl však podstatný rozdíl. Spočíval v psychice vojáků. Na obou válčištích bojovali vojáci v nelidských podmínkách a měli obrovské ztráty. Na východě však nestráceli vůli útočit, vítězit a postupovat vpřed, zatímco na západě již vojáci víru ve vítězství ztratili. A právě z toho vyplývaly rozdíly mezi jednotkami. Na 80-kilometrovém úseku bylo soustředěno 74 divizí, což znamenalo dvojnásobnou početní převahu Němců. Vojenský výcvik byl velmi intenzivní. 800 tisíc vojáků se tři týdny seznamovalo s novou mobilní taktikou, předváděnou elitními údernými jednotkami. Divize byly rozděleny do tří kategorií. Na úderné, podpůrné a zákopové. Útok měli zahájit elitní a dokonale vycvičené oddíly úderné. Ty měly prolomit nepřátelskou obranu a až do úplného vyčerpání postupovat co nejhlouběji do nepřátelského území.
Úderné oddíly tvořili nejlepší vojáci, kteří měli nejnovější výzbroj a dostávali zvláštní stravní dávky. Následovat je měly podpůrné divize. Ty měly za úkol zničit zbytky nepřátelského odporu. Také jejich výstroj a výzbroj byly nadstandardní, zatímco vojáci zákopových oddílů se museli na úkor prvních dvou složek spokojit s tím nejskromnějším vybavením. Před 21. březnem 1918 zaujali tedy tisíce Němců svá výchozí postavení. Morálka byla na vysoké úrovni a vojáci chtěli dosáhnout rozhodujícího vítězství. Pomocí falešných zpráv poštovních holubů a balonového průzkumu chtěli vyvolat představu, že úder bude směřovat na francouzské pozice. Nová německá taktika kladla důraz na pohyb. Dělostřelecká příprava byla proto krátká, ale silná. Vojáci využívali dýmové clony, která měla nepřítele zmást. Pěchota se členila na dvě kategorie. Na oddíly úderné a zákopové. Větší důležitost byla přikládána jednotkám úderným, které tvořilo vždy 50 mužů, většinou mladých, silných a svobodných. Jinými slovy šlo o vojáky, kteří neměli co ztratit. Ve výzbroji měli nové lehké kulomety, jež jim dávali palebnou převahu a zároveň je nezdržovali v postupu. Měli rozkaz postupovat bez jakýchkoliv zastavení vpřed. Obcházet zbylé body odporu a probíjet se co nejhlouběji do nepřátelského území. Taktika pěchotního prolínání do nepřátelského týlu byla nová. Brity a Francouze překvapila, dosud se s podobnou nesetkali. Zbývající body nepřátelského odporu, jež měly úderné oddíly obejít, likvidovali po nich postupující podpůrné jednotky. Díky této taktice udržovali Němci soustavně rychlé tempo postupu. Postupující palebný val a pronikání pěchoty vzbuzovali ve spojeneckých velitelích obavy o vlastní nezajištěný týl. Tempo německého postupu na jaře 1918 bylo mnohem vyšší než kdykoliv předtím. Při pětihodinovém ostřelování použili Němci 1 100 000 nábojů. Bylo to množství, které vystříleli Britové na Somě za celý týden. Úkolem německého dělostřelectva bylo nepřátelské jednotky dezorientovat, ne zabíjet jen jednotlivé vojáky. To se ovšem stejně dělo a ve značném měřítku. Němci uměli dělostřelectvo využívat velmi sofistikovaně, ale nakonec stejně vsadili na hromadné nasazení, které přeci jen mělo převážit nad propracovaným plánem. Otřást nepřítelem, dezorientovat jej a umožnit úderným jednotkám snadnější postup. To byly primární cíle. Proto až 80% dělostřeleckých granátů bylo plynových. Šlo vlastně o chemický útok nevídané síly. Většinou byl užíván fosgen, který se rychle rozptýlil, takže nepředstavoval větší nebezpečí pro samotné německé vojáky, kteří postupovali za palebným valem. Paralytické plyny nasadili Němci jen proti opevněnému fleskiérskému výběžku, který se rozhodli obejít. Byl využit také slzný plyn. Předpokládalo se, že Britové začnou sundávat masky a následně se stanou obětí fosgenu. Vojáci si sice na plynové masky již zvykli, ale rádi je odkládali, protože jim značně stěžovali pozorování a komunikaci. Nutno říci, že zmatek, který vyvolal chemický útok, britské obránce vskutku dezorientoval. V 9.40 přešla do útoku první vlna pěchoty. Postupovala za palebným valem a v husté dýmové cloně dosahovala značných úspěchů.
Během půl hodiny pronikli Němci hluboko do předsunuté obranné linie, přičemž značnou část obranných bodů prostě obešli. Druhá vlna pěchoty postupovala 100 metrů za první a likvidovala zbylý odpor. Po 90 minutách zbyly z první britské linie, jež měla odolávat nejméně 2 dny, pouhé trosky. Po obsazení předsunuté britské první linie postupovali Němci dál. Palebný val se každé 4 minuty posunul o 200 metrů. Oddíly generála von Bellova zatlačili část britské 3. armády do Týlu a od severu obešli opevněný prostor Flesquières. Na jihu však jednotky britské 5. armády tvrdě bojovaly. Udrželi opevněný prostor Epeyí a znemožnili jeho obklíčení. Na jihu byla sice britská 16. divize zatlačena, ale 18. sbor stále držel obranný úsek o šířce 10 kilometrů. Největší ztráty utrpěl 3. sbor u Saint-Quentinu. Do 17.30 musely být jeho zbytky staženy z linie. Generál Goff reagoval okamžitě. Posílal zálohy, osobně instruoval velitele sborů, nasadil do akce všechny dostupné síly a dovolil 3. sboru ústup za kanál Kroza. Bylo mu jasné, že Němci chtějí zatlačit Brity na sever, a proto souhlasil s ústupem 5. armády na západ. Strategicky to sice bylo pochybené, ale udrželo se díky tomu spojení s Francouzi. Do konce prvního dne útoku dobyli Němci na Britech 360 km čtverečních francouzského území. Ale přišli přitom o 40 tisíc vojáků. Britové ztratili 38 500 mužů, z nichž bylo 21 000 zajatých. V Německu se rozezněly zvony na počest vítězství. Byla to pro Němce největší vítězná bitva celé války. Ještě však zdaleka nebyla u konce. Aby dosáhli svých cílů, museli Němci postup notně zrychlit. V následujících 2 dnech postupovali hlavně na jihu, kde britská 5. armáda ustupovala rychle na západ a ztratila kontakt jak s Francouzi, tak s britskou 3. armádou. Následně dorazilo sice na bojiště slíbených 6 francouzských divizí, šlo však jen o záložní jednotky, boje ne zcela schopné. Po krátkém odporu se dali i tyto jednotky spolu s Brity na ústup. Na úseku britské 3. armády se situace stabilizovala. Německý postup zde byl zastaven britskými zálohami ze severu. Generál Byng musel však neustále prodlužovat své pravé křídlo, aby udržel kontakt s Goffem a zachoval souvislost britské obranné linie. Nejprve padlo Bapaume a poté Albert. Britové museli neochotně vyklízet oblasti na řece Somme, které s tolika oběťmi obsadili v roce 1916. Ve stejné době propukla horečná činnost v britském Týlu. Vojáci kopali nové zákopy a budovali opevnění. Ze skladů byla dovážena výzbroj a přicházely posily. Přes La Manche bylo denně posíláno na 10 000 vojáků. Za to Němci se dostali na hranice svých možností. Jejich dělostřelectvo už nemohlo dále držet krok s pěchotou a vyčerpaným vojákům chyběly potraviny. Když Němci obsadili britské sklady, připadali si jako v ráji. Ve většině vzpomínek pamětníků se nacházejí nadšené informace o britském čaji, masových konzervách a lahvích alkoholu. Jeden německý voják vzpomíná například na kolegu, který se opil, v euforii se svlékl do naha a v hluboké noci hledal Angličana, kterého by si mohl zabít. Němci byli opravdu velmi vyhladovělí. A když se jim podařilo obsadit nějaký sklad, nemohli se jídla a pití nabažit.
Problém byl však ještě v něčem jiném. Německá propaganda již několik let tvrdila, že námořní blokáda Velké Británie je funkční a Britové trpí hladem. V britském Týlu však němečtí vojáci nacházeli obrovské zásoby potravin a zjišťovali, že jim propaganda lhala. To se mohlo negativně odrazit na jejich morálce. Vznikl dokonce značně přehnaný mýtus. Němci prolamují britskou obranu a obsazují sklady s jídlem a alkoholem. Němci víno určitě pili a jistě jim docházelo, jak dobře jsou Britové zásobováni. To bylo samozřejmě v rozporu s propagandou, která je celou dobu utvrzovala v tom, že Británie je na pokraji zhroucení. Pod vedení Němci nyní na vlastní oči viděli, v jakém luxusu britští vojáci opravdu žijí. To prý mělo zničit jejich morálku. Jenže důvod pro takové tvrzení není dosti opodstatněný. Jde o jednu z mnoha zveličených zkazek, dodnes přepisovaných z knihy do knihy. V roce 1918 již Němci válku reálně prohráli. A o bojovou morálku přišli z důvodu ztráty víry v konečné vítězství, nikoli v důsledku deprese z plných britských skladů. Generál Ludendorff byl vývojem situace stále více rozčilen. Ovlivnila jej jednak smrt syna v prvních hodinách útoku a jednak stále rostoucí britský odpor. Ludendorff musel řešit dilema, buď pokračovat v původním plánu, nebo pokračovat v útoku na jihu, tedy bez ohledu na plánovaný strategický cíl. Generál vyšel z předpokladu, že se britskou pátou armádu podaří zničit a s těžkým srdcem rozhodl o změně původního plánu. Němci sice měli nadále útočit na britskou třetí armádu ve směru na Arras, ale zároveň měl generál Hutýr zaútočit jihozápadním směrem, dosáhnout zde rozhodujícího úspěchu na úkor původně zamýšlené podpůrné role. Soudržnost plánu byla obětována ve prospěch značně nejistého výsledku. Ludendorffovy útoky byly sice úspěšné a první dny se postupujícím jednotkám dařilo. Ale britská obrana stále sílila. A Němci se stále hůř vyrovnávali s logistickými problémy. Pronikli příliš hluboko a další postup byl již příliš velkým rizikem. Nelze se tedy divit, že generál Ludendorff přikázal riskantně zaútočit na jiném místě. Ve stejné době ovšem posílili britskou pátou armádu Francouzi. Na konci března zastavili Goffovi vojáci ústup. Jihoafrická brigáda o síle 3 000 vojáků bránila celých 8 hodin v postupu 18 000 mužů dvou německých divizí. Přežilo méně než 100 jihoafričanů, kteří se dostali do zajetí. Téměř 75% vojáků ztratil druhý Middlesexský pluk, který bránil 12 hodin most v Brie. Boje probíhaly také ve vzduchu. Britské letectvo chtělo nejprve zničit mosty přes řeku Somu. To však bylo velmi obtížné. Zasažení mostu hraničilo se zázrakem. Proto také došlo ke změně plánu. Britští letci zjistili, že mnohem účinnější je ničení cest, které byly navíc mnohem snadnějším cílem. Krátery bomb znemožňovaly Němcům přisunovat zásoby. Na cestách vznikaly zácpy, jež byly dalším snadným cílem britských pilotů. Královské letectvo v této fázi války téměř dovedlo k dokonalosti taktiku leteckého pozorování. Letci informovali dělostřelecké velitele o německých pozemních útocích
ale také o dislokaci německých dělostřeleckých baterií. Nejdůležitější ovšem byla skutečnost, že britští piloti mohli poprvé útočit přímo na německé vojáky. Němci totiž opouštěli zákopy a vybíhali do otevřeného terénu, čímž se stávali snadným terčem pro letecké kulomety. Byli tak zranitelní jako nikdy předtím. Maršála Haiga však zaskočilo rozhodnutí generála Peténa ohledně stažení Francouzů k obraně Paříže. Došel k závěru, že Pétain ztratil vůli k odporu a prochází nervovým šokem. Proto se Haig rozhodl podpořit do funkce hlavního velitele dohodových vojsk rozhodného generála Foše. Jedním z hlavních německých cílů bylo rozdělit britská a francouzská vojska. A v prvních dnech se zdálo, že se to opravdu povede. Francouzi se stále více zabývali obranou Paříže, zatímco Britové ustupovali k přístavům na březích La Manche. Pokud by se vojska skutečně roztrhla, pronikla by do vzniklé mezery německá pěchota a výsledkem by byla katastrofa. Maršál Haig se právem obával, že generál Pétain princip vzájemné součinnosti vojsk ignoruje. Proto se postavil za jmenování nového hlavního velitele a věděl, že to musí být Francouz, jelikož se válčilo ve Francii. Proto navrhl a prosadil generála Foše, statečného a rozvážného velitele, schopného domluvit se jak s důstojníky francouzskými, tak britskými. Navíc měl Foš autoritu rovněž u politiků obou zemí. Jmenování generála Foše hlavním velitelem spojenců však již vývoj války zřejmě nijak zásadně neovlivnilo. I když ho Lloyd George označil ve svých pamětech za génia, jenž změnil situaci na válčišti jedním mávnutím ruky. Jisté je, že generál Foš skutečně zabránil rozdělení dohodových vojsk. A tím se významně přičinil o německou porážku. Předání hlavního velení dohodových vojsk generálu Fošovi přispělo k tomu, že Britové a Francouzi poprvé za války postupovali jednotně. Pesimismem soužený a poraženecký generál Pétain byl odsunut na vedlejší kolej. Vojenské zálohy byly posílány tam, kde jich bylo nejvíce zapotřebí. V oblastech Němci nejvíce ohrožených se náhle začaly objevovat společné britsko-francouzské jednotky. Co bylo možná nejdůležitější, Britové a Francouzi si začali plně důvěřovat. Změna se projevila pozitivně i v britské vládě. Konkrétně, když Lloyd George začal respektovat maršála Haiga. Večer 27. března 1918 ztratil německý postup dynamiku. 6 dnů těžkých bojů vykonalo své. Generál Ludendorff nicméně pokračoval v akci. Pod vlivem bojové situace znovu změnil plán. Původní cíle podřídil mnohem skromnějším taktickým záměrům. Na jihu, kde se německý útok vyvíjel nejnadějněji, přikázal generál Ludendorff zaútočit na Amiens. Tento důležitý komunikační uzel by byl cenou kořistí. Nakonec však tato akce přinesla Němcům jen ztráty vojáků a střeliva. Také proto, že ve stejné době odčerpal Němcům síly útok na Brity v prostoru Arrasu.
Bitva u Amiens na jaře 1918 ukázala, že Britové jsou schopni útočit a během jediného dne získávat zpět ztracený terén stejně úspěšně jako předtím Němci. Generál Ludendorff označil neúspěch za černý den německé armády. Po bitvě u Marny se Britové vrátili, zaútočili na úseku o šíři 20 kilometrů a pronikli 10 kilometrů do hloubky Němci obsazeného území. Ti byli britskou akcí zcela zaskočeni a jejich morálka drasticky klesla. Byli tak dezorientovaní, že zahájili dokonce palbu na vlastní zálohy, které jim spěchaly na pomoc. První den bojů o Amiens se tedy zapsal do dějin jako již zmíněný černý den německé armády. Generál Ludendorff pochopil, že německá pěchota již není tak bojeschopná, jak byla ještě na sklonku roku 1917. Pochopil, že německá armáda ztratila odolnost a bojové odhodlání, kterými se pyšnila v minulosti. To bylo velmi vážné varování. Bitva ukázala, že spojenci se naučili rychle reagovat a byla převratnou i v mnoha dalších směrech. Bylo při ní využito diverze a cílené dezinformace. Byla to první bitva, kdy byly do éteru záměrně vysílány falešné zprávy. Týkaly se hlavně kanadského sboru, který zaútočil 8. srpna 1918. Spojenecký útok sice neskončil strategickým úspěchem, protože Němci nebyli poraženi. Dokázal však, že spojenci konečně nalezli způsob, jak na Němce útočit. Němci byli po dlouhé době nuceni vyklízet obsazený terén. Ukázalo se, že bojová morálka má v skutku zásadní význam. Ludendorff nedokázal Brity z jejich pozic vytlačit. Dosáhl pouze toho, že se jejich odpor ještě znásobil. Britské velení si bylo 29. března již tak jisto odolností své obrany, že by Byngovu armádu neváhalo předat pod velení samotného krále. V dalších dnech se největší boje odehrály v okolí Amiens. Situace britské 5. armády byla ovšem nadále velmi složitá a ještě více jí zhoršil odchod generála Goffa. Ten se stal obětním beránkem. 28. března v 16:30 jej nahradil generál Rawlinson. Maršál Haig totiž nechtěl vzít odpovědnost za případnou porážku 5. armády na sebe. Až do německého útoku byl maršál Haig přesvědčen o neproniknutelnosti britských linií a oceňoval zvláště připravenost generála Goffa. I když již v prosinci 1917 byl upozorněn, že brzy z jara mohou Němci zaútočit právě proti Goffovi, maršál si však tehdy vedl svou. Byl si tak jist svými předpoklady, že krátce před německým útokem poslal téměř 80 tisíc britských vojáků na dovolenou. V prvních dnech německé jarní ofenzivy utrpěla britská 5. armáda největší porážku, jaká Brity za celou první světovou válku potkala. Bylo jasné, že za těchto okolností je nutno najít a postihnout viníky. Generál Goff, který velel 5. armádě, však nebyl odvolán sám. Z funkcí museli odejít také někteří jeho velitelé sborů a divizí. Kdyby nebyl postižen generál Goff, padla by odpovědnost za neúspěch 5. armády na hlavního velitele, maršála Haiga. A v tom případě se za Haiga postavil i premiér Lloyd George. Věděl, že odvolání britského hlavního velitele by bylo pro Němce mnohem větším zadosti učiněním, než odvolání velitele podřízeného.
Generál Rawlinson měl k dispozici jen 6 divizí v linii a 4 na přesunu. Část obraného pásma převzali tedy Francouzi a generál Foch spěšně připravil přesun záloh. Goffovi se podařilo stabilizovat obranu na linii Vier-Bretonné, pouhých 25 kilometrů východně od Amiens, kde se bránili vojáci označení jako Kerryho skupina. Generál George Kerry velel vojákům různých jednotek, mimo jiné i americkým ženistům a spojařům. Dne 4. dubna byl Amiens zachráněn smělým protiútokem australského 36. praporu. Když britské dělostřelectvo začalo ustupovat, vyrazila do protiútoku skupina australských a britských vojáků. Ti pod velením plukovníka Milného zatlačili zpět mnohem větší 9. bavorskou divizi. Spojenci získali novou naději a přešli do protiútoku. 5. dubna nasadil generál Ludendorff do posledního útoku Marwitzovu 2. armádu. Do zuřivého boje byly nasazeny bojové plyny a úderné jednotky. Spojenci však obranou linii, hlavně díky jednotkám vojáků z britských dominií, udrželi. Večer již bylo jasné, že Britové německý útok zastavili. Generál Ludendorff jej proto ukončil. Německá jarní ofenziva po 16 dnech těžkých bojů skončila. Generál Ludendorff později napsal, zlomení nepřátelského odporu přesahovalo naše možnosti. A jaká byla konečná cena Ludendorffovy ofenzivy? Jen Britové přišli o 178 tisíc vojáků, z toho bylo 72 tisíc zajatců. Průměrné denní ztráty byly třikrát vyšší než u Somy v roce 1916. Přitom 5. armáda měla o polovinu větší ztráty než 3. armáda. Jejíž 3 divize přišly o 7 tisíc vojáků. Na bojišti krváceli také Francouzi, kteří přišli o 77 tisíc vojáků, z nichž bylo 18 tisíc zajatců. Spojenci vyklidili 3100 km čtverečních území, ztratili 1300 děl, 2000 kulometů, 400 letadel, 200 tanků a mnoho automobilů a koní. Německé ztráty dosáhly počtu 239 tisíc vojáků. Jejich náhrada a doplnění zásob již nebylo možné. Během Ludendorffovy ofenzivy v prvních 2 či 3 dnech dosáhli Němci na některých úsecích obrovských úspěchů, což mělo zkraje nepříznivý psychický dopad na velitele dohodových armád. Ti se nějakou dobu ocitli ve stavu bezvýchodnosti a těžké beznaděje. Kdyby Němci měli více vojáků, kdyby nepřetržitě útočili a podařilo se jim oddělit od sebe Brity a Francouze, zřejmě by svých cílů dosáhli a válka mohla opravdu skončit jinak. Historie však žádná kdyby nepřipouští. A dnes se již samozřejmě nedovíme, co by se mohlo dít, kdyby. Na druhou stranu však lze soudit, že Britové obětovali válce již tolik, že by jen tak nekapitulovali. Zvláště když věděli, že musí vydržet přinejmenším do jara 1919, kdy do Evropy dorazí všechna americká vojska. Američané se již plavili přes Atlantik a politikové jako Lloyd George proto reagovali na změny na frontě pozitivně a jejich vůle k dotažení války do vítězného konce rostla. Paradoxní je, že právě německý útok na jaře 1918 ke konečnému vítězství dohody velkou měrou přispěl. Ukázal Němcům nevyhnutelnost jejich porážky. Jejich zisky, ačkoliv byly nemalé, neměly prakticky žádný strategický význam. Amiens se udržel a spojenci stále drželi 2 železnice vedoucí ze severu na jih. Více než 108 německých divizí se ocitlo v mrtvém bodě.
Generál Ludendorff se pokusil vyhrát válku na jaře 1918 mohutným úderem. V březnu, dubnu a květnu provedl 3 útočné akce. Ale žádná mu vítězství nepřinesla. Po neúspěchu na Marně na konci května se dostal do pozice těžce zasaženého boxera. Jeho údery protivníka nesrazily, ale naopak spíše mu dodali kuráž k novému odporu. Nyní mu nezbývalo, než čekat na zázrak nebo na hořký konec. Obyčejní němečtí vojáci takoví byli. Srdnatí válečníci, perfektně vycvičení k boji, připravení k největším obětem a schopní pokračovat v odporu i navzdory ztrátám, jež německá armáda na jaře 1918 zaznamenala. Pozice generálů Hindenburga a Ludendorffa byly silně otřeseny. Opozice vůči jejich velení neustále sílila. A nelze se divit, že následně ještě více trpěla bojová morálka vojsk. Plukovník von Thaer napsal: tehdy velitelé praporů a rot a brzy i všichni vojáci pochopili, že již nemají naději. To byla pravda. Němcům se nepodařilo Brity porazit před příchodem Američanů. Ludendorffův útok ustrnul a bylo jasné, že Němci již nejsou schopni válku vyhrát. Na východoevropském válčišti byl v březnu 1918 na začátku německého útoku celý 1 000 000 německých vojáků. V říjnu jich tam bylo ještě 500 tisíc. Lze rovněž jen spekulovat, co by se stalo, kdyby tito muži, nebo alespoň 200 tisíc z nich, bylo přesunuto na západ. Ludendorffova ofenziva není tak známá jako jiné bitvy první světové války, i když muži obou stran bojovali velmi statečně. Potvrzením je, že hned v prvních dnech bojů dostala desítka vojáků Viktoriin kříž. Poslední slova ať patří jednomu z vojáků, V.V. Francisovi ze 7. královského šropširského pluku lehké pěchoty. Pro Boha, nepište o cti a slávě. Nebyli tam. Válka, a zvláště ta naše, byla zlá, nečistá a páchnoucí. Pro Amerkom SA českou verzi připravil Pres Pygmalion. Překlad Jiří Fidler. Zvuk Vladimír Rybář. Komentář četl Tomáš Jirman.